V rámci aktuálního nabušeného čísla si třeba v sekci o archeologii přečtete o tom, jak se v neolitu vrtalo do kamene, když ještě neměli elektřinu. Na straně 18 se koukneme na zajímavý fenomén hype křivku. Ta udává, jak si lidi o něčem šuškají, až to přeroste v obří zájem. A já doufám, že ten hype bude mít i náš magazín. Jako vystřihovánku tu máme pro fanoušky vesmíru Boeing Starliner, vesmírnou loď, která má s posádkou vzlétnout už v příštím roce. No a pokud vás zaujalo video o Urban Survivalu, abíčku, o něm máme celý článek, takže pro doplnění znalostí doporučím si přečíst i ten. A na odlehčení, aby se nám hlava nezavařila, poslouží další pokračování komiksu Dungeons and Neons. Tohle byla jenom část celé epizody. Jestli chcete vidět celou, včetně všech reportáží, běžte na abíčko.cz, případně klikněte na odkaz v popisku.